Prosil bych Stanohryho, či někdo vidění. Stanohryha, či někdo k vidění. Vlapan 2402, Nikol Vlapan a Bagheera Ibexe, teď pěti psi přijdou na řadu. Nikolas Vlapan, Extra Petit Cherry Tommy Trischl, Fireblade Blue North a Cadillac Osirisova domu. Chystá se Afgánka Govana z Netulských pastvin plus sparring partner křesťan Robert Luken. Červená a bílá dečka, jednička, trojka. Nikolas Fireblade, jsou na tom nejlépe. Protahuje se tu první pozici, teď je mimo v čele dečka červená. Nikolas Vlapan, Fireblade Junior, tak se podívám na cílovou čáru, jak to dopadne, zdá se, že jednička, ano. 1, 3, 4. Nakonec Nikolas Vlapan udalal útoku Firebladea a